Ahoj, dobré ráno. Dneska jsme přespali na parkovišti nedaleko Karlskrony, na poloostrově Almo. Nedaleko parkoviště je Mořský záliv s krásnou procházkou. Kouzlo tohoto místa je v jeho rozmanitosti prolínání moře a pevniny. Švédská příroda se pro nás postupně stala symbolem krásné a čisté přírody a symbolem respektu k životnímu prostředí. Původně to byla jen zastávka na oběd, ale využili jsme ji k prvnímu koupání a opět jsme obdivovali krásnou švédskou architekturu.